Dobrý den, vážení fanoušci, vítám vás u zápasu mezi Inženýr z Prague a Kavalíři Brno. Dneska jsem tu já, Tomáš Kadlec, a se mnou je tu vedle mě Vojta Potocký. Těší mě, Vojto. Dobrý den. Začínáme asi tak za 5 minut a velmi se na ten zápas těšíme, protože Inženýři můžou prodloužit svoji vítěznou sérii a Kavalíři naopak můžou zrušit svoji sérii porážek. Ano, byly tam vlastně teďka poslední 2 zápasy, kdy prohráli. Kavalíři teda mají pouze 3 zápasy odehráno. Hnedka v prvním zápase vlastně vyhráli nad velkým favoritem soutěže, a to jsou Masarykova Univerzita Brno. Kdy vlastně dokázali otočit zápas ze stavu 2-0 a vyhrát nakonec v samostatných nájezdech. Pak vlastně měli zápasy vlastně s Black Dogs, s Budějovicemi. Budějovicemi. Kdy vlastně prohráli 6-1 venku. A další zápas vlastně měli v Plzni proti Akademikům a tam prohráli vlastně 6-2. Vlastně Kavalíři nehráli ještě ani jediný zápas před domácím publikem v podstatě, i když teda první zápas hráli v Brnu, ale druhý tým byl uvedený jako domácí. Takže po tom zápase by měli Kavalíři hrát s UK Praha konečně tady doma před domácím publikem. Mm-hmm. Mají teda odehráno 3 zápasy, takže mají vlastně minimálně 2 zápasy k dobru. Teďka jsou vlastně aktuálně na posledním místě tabulky, ale vlastně mají tam rezervu nějakých pár bodů vlastně, a díky tomu, že vlastně včera vyhrálo UK Praha vyhrálo vlastně v Plzni. Ne, vyhráli doma a vyhráli v Praze, ale bylo to velký překvapení, teda osobně pro mě, protože vyhráli za prvý s velkým rozdílem 8-1 a zaskočili tak Plzeň, který jsem si myslel, že vlastně budou jedni z favoritů před začátkem sezóny. Inženýři měli vlastně poslední zápasy venku, hráli venku s Akademikama právě, který vlastně porazili 5-1. Dále měli zápas doma proti Ostravě, po Ostrava, kde vyhráli 6-1. Tam to bylo hlavně v režii teda první liney. Která se nám představí i dnes ve složení Petr Josefus, dneska tady se zlatou helmou. Na pravém křídle má Jaroslava Chloubu a na levém křídle má Káníka. Jakuba Káníka. Jinak pro ty vlastně, co neznají vlastně VUT Cavaliers Brno, tak vlastně je to složení 2 univerzit, je to vlastně Univerzita obrany v Brně a Newton College. Je to nově vzniklý tým, Univerzita obrany, takže tam budou být pár ostrých týpků asi. Tak vidíme, jak se dneska podaří bránit naší první lineu. Mm-hmm. Hráči už se připravují na vůli. Vidíme proti sobě takovou netradiční situaci, 2 hráče ve zlaté helmě. Jedním z nich je tady Petr Josefus, který zároveň s Inženýrama hraje i za HC Příbram. A druhým je číslo 18 z týmu VUT Cavaliers Brno a je to Ondřej Dlouhý. A máme tu první buly. A Petr Josefus vyhrává buly na Petra Janáska. A rovnou tady máme první útok a je to faul, ano. Ale... A. Po 11 vteřinách vlastně máme první faul. Myslím, že tady se dal pískat i klidně nájezd, protože by vlastně Jakub Káník jel na bránu, ale rozhodčí si to myslel jinak, tak písknul jenom držení. Na trestnou jde hrát číslo 97 Tomáš Kučera. Mám pocit levý obránce z první liney. A hned po 11 vteřinách uvidíme inženýrskou přesilovku. Na půli si staví číslo 7 z Inženýrs Jaroslav Chloba a proti němu už zmíněný Ondřej Dlouhý. A Jaroslav Chloba byl úspěšnější na buly, vyhrával ho na Honzu Reitermana. Honza Reiterman bude pálit, první střela na bránu a nekončí v síti. O druhou střelu se postaral David Bobořil, ale i tuto střelu golman Jakub Bartošek chytá. Celá pěkný nástup od Inženýrs, hnedka vlastně po té buli původní tam vlastně bylo, Káník tam hrozil, vlastně ten toho podrazili, vlastně hnedka se puk ujal Chlouba a šel do zakončení, takže jakoby je tam vidět tlak té první liney Inženýrs.
na té první léně je vidět, že vlastně jsou hodně kluci vyhraní, že trénují pětkrát v týdnu, mají za sebou už hodně zápasů v této sezóně a zatím teda musím říct, že docela úspěšných. Jejich bilance Příbrami, já myslím, že mají víc výher než proher o dost. Konečně si sáhl na půl také Aleš Příhoda po vyhození vlastně domácího hostujícího obránce. Tady ale to není nic, to není žádná hrozba pro Aleše Příhodu. Puk vytahuje Petr Josefus, nahrává ho Jakubu Káníkovi, ten nezachytil přihrávku. Tak a první lina konečně bude střídat. Hostující tým se vlastně osvobodil teďka vlastně dvojím vyhozením. Zbývá nám vlastně minuta ještě. Minuta přesilovky Engineers, nebo oslabení VUT. VUT. David Kulich vytahuje puk středem hřiště, nahrává ho Lukášu Vopatovi, ten jede po pravé mantinelu, nahazuje ho za bránu Kavalírů, kde ho chytá pravý obránce, číslo 88. No, to středu ještě je úplně volný, David Kulich střílí a vedle branky, bohužel. Kulkovská Valiru bych trochu vytáhl ty drezy, abychom viděli líp ty čísla. Zakombinuje Martin Sekerka s Petrem Ujfolušim. Nahazuje na bránu a to byla šance. Ale bohužel Petr Janásek nedokázal puk střídit do branky. A máme tu... Inženy zachytili rozehrávku u Ujfaluši u puku, Sekerka. Střela z voleje od Lukáše Vopata, který má neskutečnou dělovku, ale bohužel se v této sezóně ještě nedokázal prosadit. A VUT se osvobozuje vlastně z vlastního pásma a vyhozuje puk přes všechny čáry. A tím i končí přesilovka Inženýrů a tím pádem Kavalíři jsou kompletní. Po pravé straně jde Aleš Hršil, bere to středem, nahrává na Vojtu Outratu, ale bohužel se mu to nepodařilo úplně přesně, tím pádem... U puku Martin Antal. Ano. Pokud vidím dobře s kapitánským C-čkem. Byla nepříjemná přihrávka na střed hřiště. První větší šance vlastně Kavalíru, kdy z rohu nahrávali před bránu, vlastně byla tam pokus o střelu z první. Teď číslo 6, Matouš Stupka u puku, zaváží do útočního pásma. Jirka Janata ho brání. Matouš Stupka je vlastně jenom jeden ze tří hráčů, který nastupují v dnešním zápase, kterým se podařilo dát góla. V týmu Engineers je to vlastně dokonce 7 hráčů. Teď jede po pravé mantinelu z pohledu Engineers pravé křídlo Kavalírů. A na led se poprvé dostává třetí lejna, vlastně v tomto zápase je čtvrtá lejna týmu Engineers. Teďka vidíme vlastně první větší tlak vlastně Kavalírů. Už jsou asi půl minuty vlastně v útočném pásmu a drží puk. A Inženýři se pořád nemůžou dostat k puku a nemůžou se dostat z pásma. Myslím, že Jirka Janata už má dlouhé střídání a možná už trošku šlape vodu. Možná teď, že by... Jo, teď se to povedlo vlastně dostat konečně puk z pásma a Jirka se může vystřídat. A na se zase dostává první lejna. Kapitán Petr Janásek u puku rozehrává. Tak nepovedená rozehrávka, zachytili vlastně Kavalíři. Zatím se mi zdá, že vidíme takové hektické utkání, že nikdo se nemůže dostat k nějakým velkým šancím. Trošku utíká puk. Kluci se potřebují trochu na to zvyknout asi. Teď to vypadá nadějně a Petr Josefus jede do levého rohu Kavalíru. Teďka vlastně drží puk Ondra Dlouhý, taky vlastně s letou helmou. A to je škoda, že tato přihrávka před bránku nevyšla. Teď ujíždí hráč Kavalíru s číslem 22. Příhoda vyjel z brány a pomohl vlastně Kulikovi. Zblokovaná střela. Nepřesná rozehrávka Kavalíru skončí na zakázaném uvolnění. Tím tak. Pádem Kavalíři nemůžou vystřídat, už jsou tam docela dlouho a možná naše druhá lajna využije této, řekl bych, energické převahy. Máme za sebou vlastně skoro přesně 5 minut a zatím to bylo takový šance na obou stranách, vlastně hrozili Inženýři, hrozili i
rozjeli i Kavalíři, vlastně největší šance Inženýrů byla asi hnedka v prvním střídání, bych řekl. Kavalíři vlastně teďka rozehrávají vlastně v obraném pásmu. Vopat střílí. Dobré vazování od Martina Sekerky. Bohužel tato střela taky neskončila v síti. Jakub Bartušek, golman vlastně Kavalíru, vypadá tím v pohodě. Taky vypadá, že má za tu helmu, ale to je jenom takový ační klam. Za ta helma u golmana to by bylo špatný. To by byl nejlepší střelec golman. Další výhra Ingenius na buly, ale pokus ujímají hráči Cavaliers. David Bobořil bohužel nenahrál přesně Petru i Falšimu. Teď s číslem 44 Dominik Cívka. David Bobořil objíždí bránu. Napadá ho Kmoníček. A teď mu ujel puk, takže se ho ujímají hráči Cavalierů. Ale naštěstí Lukáš Vopat ho zastoupil a puk získal zpátky. Svatuška. Nebezpečná střela, teď kde je ten puk tamhle? Souboj mantinelů. Stůpka opět do puku. Kmoníček. Zpátky na stůpku, nepovedla se. Dává na beka. Střela. Ale vedle. Kavalíři dobře stínou před bránou, jo? Je tam hodně lidí, je to takový zauštěný, takže ty... Teď Petr Vifaluši ujíždí za na bránu. Máme tu první šanci. A je to gol! Petr Vifaluši se prosadil i vlastně v obložení dvou hráčů Kavalíru. Tady bylo vidět, taky vlastně Petr hrozně rychlým hráčem. Dokáže ve třech krocích ujet komukoliv v té lize. A vyřešil situaci krásným backendovým blafákem. Zhruba po 6 a něco minutách vlastně Inženýři teda se dostávají do vedení 1-0. Díky gólu Petra Ujfalušiho. Ještě bych teda vypíchnul na nahrávku od Lukáše Vopata. Vlastně nahrál to úplně přesně a Petr mohl ujíždět sám na bránu. Teď vlastně vidíme změnu v sestavě. Asi jelikož Jirka Janata byl předtím na ledě dlouho, tak teď ho vystřídal Tomáš Fabiánek. Vojta Utata u puku. Pád pod nohy. Byl nebezpečný souboj pro Aleše Hršla. Tak VUT zachycují vlastně a rozjíždějí nový útok. U puku vlastně Honza Malý. Teď vlastně slyšíme i inženýrské fanoušky konečně pozvednout své hlasy a pořádně fandit. Nebezpečná situace před brankou Inženýrs. Příhoda kryje. A bude to vazování pásmu. Filip Vilímek vlastně zachytil puk v útočním, teda ve středním pásmu. Udělal tam takovou rychlou protizvratnou kličku a dostal se ještě do nějakého nahození polostřely, kterou vlastně přikryl Ali Příhoda, takže vlastně bude mít hazování v obraném pásmu Inženýrů. Nebo se staví Ondra Dlouhý a proti němu Petr Ujfaluši. A Petr byl úspěšnější. Pobořil puku. A teď se konečně dostává puk z pásma, ale bohužel jenom ke kapitánovi brněnských hráčů Martinu Antalovi. Vypíchl bych to, že vlastně Kavalíři hodně dobře přistupují vlastně k Inženýrům, jakoby přihrávku do křídel, když dostanou, tak hnedka vlastně na ně startuje nějaký hráč, většinou pravý nebo levý křídlo a vlastně hnedka hrajou tělo. Mm-hmm. Tak Burda u puku dává na Vobořila, Vobořil je hračička. Vobořil střílet a dobrá střela, ale Jakub Bartošek to správně chytil. Jsem málo teďko, mě to ujelo, mám tady Bartošák. To by byla výrazná posila v rance Kavalíru. Ale myslím, že věk by na to měl, ne? Asi jo.
tak loni ještě chytal za juniory, nebo jako na juniorské mistrovství, se nepletu. Jinak Kavalíři vlastně, to jsem koukal na jejich Facebook, tak vlastně na tryoutu, kde vlastně scháněli hráče pro novou sezónu, měli přes 300 lidí, což je neuvěřitelné číslo. Si nedokážu představit, jak vypadá 300 lidí na jednom ledě. Možná to rozložili na výsledu. První 12 line sem a zbytek myslím, tam. Myslím, že 300 lidí se na ní nevejde do jednoho pásma, ale... Můžeme to zkusit pak. Škoda. Dobrá myšlenka, ale nevyšlo to. Teď tady trošku tvrdý souboj a... Kavalíři nadávají do středního pásma vlastně a v momentě přihrávky si ho našel Petr Janásek, kapitán, který ho tvrdě sundal k zemi. A Filip Vlímek vypadá trošku otřesený, ale už jede na svůj střídačku a tady to rozdejchá, si myslím. Petr Janásek, ačkoliv nevypadá, tak občas, když si takhle nějakýho hráče najede, tak je to trošku jako automat na kolu. Takže první line inženýrů proti druhé line vlastně Kavalírů. Josefu Zupuku zaváží do pásma, Kavalíři zachytili. Kulik vrací zpátky. Teď dobrý hit od čísla 44 do Dominika Cívky. Kavalíř si dávají najevo, jestli to nechají líbit, tady to odloukání. Hnedka to chtějí vlastně klukům vrátit z inženýrů. A opět mi přijde, že Kavalíři mají výškovou převahu oproti týmu Engineers. Teď tam byl tvrdý souboj, ale se vlčovat nebude. A teď tady šance, Jakub Káník nahrává ještě Petru Zofasovi, ale ten neproměňuje. V předchozím souboji si Patrik Válek našel incidenta předchozího hitu Petra Janáska, kapitána. Potkali se u mantinelu a něco se tam pěkného řekli, takže kluci se ještě asi dneska... David Kulik nevyřešil úplně dobře, ale naštěstí hráč Kavalíru jenom vyhazuje přes všechny pásma, takže upukuje. Teď David Vobřil může rozehrát další akci. Teď Honza Reitermann, dobrá spinou ráma, ale teď David Vobřil nevíde puk, tím pádem se k tomu dostane číslo 23. Jan Malíř z týmu Kavalíru. Sekerka u puku. Zatím je zápas hodně vyrovnaný, šance na obou stranách, ale moc střel jsme zatím neviděli, upřímně. Inženýr z útočným pásmu, ozývají se i fanoušci domácí. Teď dobrá práce dozadu od Petra Ujfalošiho. Řekl bych, že inženýři jsou trochu víc na puku, ale Kavalíři, jakmile zachytí nějakou přihrávku, tak hnedka startují dopředu. A řekl bych, že i trochu teda líp přistupují do těla, no. Mm-hmm. Hodně jako hrajou tvrdě, inženýři samozřejmě taky, ale je vidět, že vlastně chtějí hrát víc hokejově. Mně přijde, že vlastně inženýři jsou takový techničtější tým, že jsou spíš o té rychlosti, o té kontrole puku, o přihrávce a tak. A že vlastně týmy, které hrajou proti němu, spíš hrajou do těla a snaží se hrát tvrdě a tak. Tak vlastně inženýři vlastně v univerzitní lize. A máme tady první vyloučení na straně inženýrů. Na trestnou lavici bude Marek Klement. Tak počkej, nakonec asi ne? Ne, nepůjde. Aha, podle mě ukazoval rozhodčí na vlastně hostujícího. Jo? Ne, tak tak půjdou oba. Takže vlastně Filip Vilímek z hostujícího týmu vlastně půjde za vysokou hůl, vlastně protože při pádu udeřil vlastně Marka Klementa do obličeje. A Marek Klement myslím, že jde za podražení, co jsem tak viděl. Uvidíme hru 4-4, protože vlastně byly to dva různé fauly, takže se to nebude krátit. Za Kavalíry vlastně nastupuje, řekl bych, první linea. Zatímco za Engineers je tam vlastně Jiří Janata s Hiršlem. Kulik dobře napadal z levýho beka, Kavalír z puku.
Nebyl to offside. Kvůli hupuku. Cavaliers pohlídali si to. Dostávají se vlastně do útoku. Tam byl hráč číslem 18 a Ondra Dlouhý. Teď David Kulich. Je tam bohužel sám, takže neměl komu nahrát a teď u puku Tomáš Fabiánek, který by měl rozehrát na Davida Obořila. To se tak stalo, zpátky, ale bohužel Tomáš Fabiánek nedokázal zpracovat přihrávku, takže puk mají Cavaliers. Teď nepovedená klička, ale Cavaliers se hrají u puku. Zatím teda vidíme hodně nepřesností, hodně ujíždí puk, přihrávky nejsou úplně na pásku, na hokejku, takže jsme podle mě díky tomu neviděli tolik šancí. Samozřejmě, kdybychom hráli my dva, tak tak by to vypadalo úplně jinak. Tohle se vůbec neděje. Teď jako by měl, ano, Fabiánek posílá na bránu po zemi, na beton. Ale s tím nebude mít jako Bartoček žádný problém. Cavaliers zase zachytili puk a zase hnedka zakládají protiútok. A tady střela od hráče 71. Příhoda pokryl lapačkou. Jiří Slatuška. Máme 19 vteřin vlastně a oba borci z Trestní hlavice nám vlastně vrátí na hřiště a bude to vlastně vyrovnaná hra 5-5. Čekal bych, že budou mít hráči Engineers trošku větší převahu ve hře 4-4, protože je to o té rychlosti, o pohybu, ale zatím to tak nevypadá. Přece jenom jsou na domácím stadionu, pár bazénů se tady už nabruslili, takže měli by zrát každý píť tohohle ledu. Teď je na ledě Petr Josefů s Jaroslavem Chloubou a bohužel Lukáš nebezpečná střela. Nevyhodil půl úplně dobře. Tak. Oba hráči, co byly na trestních hlavicích, už tam nejsou, už jsou zpátky na ledě a hrajeme 5-5. Rozjíždí se příbramský útok, Jaroslav Chlouba tahá puk po levém mantinelu, bude střílet, ale zblokovaná střela jenom do rohu. Dobrý hit. Pukuje Petr Janásek, nahrává Davidu Kulichovi. A teď levý back tahá puk do pravého útočného rohu. David Kulich je takový houževnatý. On vlastně pro lidi, vlastně, co nás sledují a neví, tak David Kulich pracuje jako policista. Ano, je to tak. A studuje policijní akademie, jestli se nepletu? Nevím, jestli teda jedničku, dvojku nebo trojku. Neřeknu ti, nevím. Zas tak jsem ho nestudoval do detailu, ale při pohledu na jeho vypracované tělo je vidět, že nějaký ale pár konfliktů ve městě se umá. Vypadá, že se zranil Petr Ujfaluši, že tam byl nějaký zásah do obličeje, ale odjíždí na střídačku. Rozhodčí si ničeho nevšiml, takže se vylučovat nebude. A dokonce třetiny nám zbývá ještě 6,5 minuty. Za Engineers zase nastupuje druhá lajna Janata Outerta Hiršl. A proti Janatovi na buly hráč číslem 6, Stupka Matouš. To už jsme dneska na puku několikrát viděli, ten umí pohrozit. Je to velký silový hráč, si myslím, že pokud uvidíme nějakého střelu, tak to bude pořádná rána. Celkově Cavaliers mají asi určitě výškovou převahu oproti Engineerům. Ale co inženýři nemají ve výšce, to dohání svojí houževnatostí a rychlostí. Jiří je na ta upuku. A ty špatné přinechání na Vojtu Tartu. Možná Jirka zvyklý, že tam vlastně nehraje pravák, ale levák, protože dneska vlastně místo Martina Sudy nastupuje Vojta Utrata v této léně. Teď je zrovna upuku Vojta Utrata. Nahrává nám Aleša Hiršla. Hezký střela první. Ale střela do betonu. Pěkná rychlá střela. Vlastně Martin Suda je zraněný, je to vlastně nositel zlaté helmy u Engineerů. Takže jakož je zraněný, tak dneska místo něho nosí tuto cenu nebo tuto poctu, ano, taky nosí Petr Josefus. Který vlastně v minulém utkání vlastně proti Ostravě střelil hat-trick v prvním zápase, takže slušný úvod. Nastoupil v jednom zápase a dal 3 góly, takže
co víc. Jsem takhle vykrou za inženýry. Tak, příhoda u puku, Klement rozehrává po mantinelu. Tady je Honza Kolář, tvrdý hit. Zase tvrdý tělo prostě. Inženýři zostávají puk, nebo nějaký takový ty nebezpečný puk je vyhození po mantinelu. Když se tomu hráč otáčí vlastně mantinelu. Burda dává Ačka za bránu. To byla dobrá myšlenka, ale Kolář u puku. Špatné provedení. Další tvrdý tělo. Dneska se nemýlím, tak poprvé v zápase nastupuje i Lukáš Ureš, levý obránce týmu Inženýrů Prague. Mm-hmm. Číslo 91. Zajímavá střela, která končí u Honzy Reitermana, a ten netrefil branku. Honza Reiterman má taky dobrý vstup do sezóny vlastně, trefil se už dvakrát. Jednou proti Akademikům Plzeň a jednou v prvním zápase proti UK Praha. Tak a máme tu další střelení první liney. Hezky. Upokojuje Jaroslav Chloba, nahrává Petru Josefosovi a ten nechytil přidávku, vypíchnul jí. Cavalier rychle do protiútoku, hráč číslem 14, Sokolík Jan, ale skončil v rohu. Dobře k němu přistupoval vlastně obránce Petr Janásek. Zatím si myslím, že ani jeden z týmů si nevytvořil nějakou výraznou převahu. Mm-hmm. Hraje se na obě strany, hlavně teda ve středním pásmu. Je občas teda... Myslím si, že... Máme tu první potyčku, Janáce se pouští do lehčí strkanice, protože vlastně, jak už jsem o tom mluvil, no, Cavalieri hodně chodí do těla v momentě vlastně, kdy inženýři dostávají puky. Teďka tam vlastně trefili domácího hráče s zlatou helmou. Petra Josefuse a vlastně vyžádalo si to, rozhodčí to hnedka chtěl vylučovat, ale Janáček jsem šel ctít. Ale upřímně, teď si myslím, že rozhodčí udělal trošku možná maličkou chybu, protože mi přišlo, že hráč s číslem, které nevidíme, protože sedí na trestné levici, hrál pouze do těla, neviděl jsem žádný jako zákrok, který by měl být na vyloučení. Nebyl to úplně likvidační faul. Nebyl to úplně likvidační faul, dobře se ho našel, trefil tělo, Petr o něm asi nevěděl, nebo si myslel, že se mu stačí vyhnout. Byl to vlastně hráč číslem 22, Filip a Vilímek. A opět zde máme ale hru 4-4, protože rozhodčí ještě vyloučil dodatečně Petra Janáska z týmu Inženýrů Prague za tu potečku, za tu hrubost. Dostal potečku za hrubost. Což taky ne, teda nevím, jestli... Za tolik hrubosti tam nebylo. No, to si nemyslím, myslím, že se do ní tak jako strčil a to se u hokeje prostě dělá, ale bohužel se nedá nic dělat a nemá tým Inženýrů Prague přesilovku, jenom 4-4. Hlavní rozhodčí Milan Vištejn si asi chce nastavit přísný metr. Přísný metr. Aby tam měl dneska utkání těžké. Tak v neděli ve 12 odpoledne asi nikdo nechce řešit nějaké takovýhle velký problémy. Inženýři v útočním pásmu. Tady Dominik Cívka soubojí s Jakubem Kaníkem. Jakub Kaník tahá puk, bude střílet, je tu střela a teďko Jaroslav Chloba neproměnil vyloženou šanci. Já se omlouvám takhle na dálku Jardovi, že jsem řekl místo Chlouba Trouba. Já myslím, že on to určitě pochopí. Nebo můžeme taky říkat třeba Houžva. Houžva, no, to je taková jeho přezdívka v týmu, kterou vlastně přinesl náš bývalý kapitán David Semsemák. Který nám tady velmi chybí. Ale o té historce bych možná tady nevyprávěl úplně, bych nechal na jindy. A zase uvidíme souboj dvou zlatých helem. Už několikrát v tom zápase se proti sobě postavili na buly. Je to zase Ondra Dlouhý proti Petru Josefusovi. A hra 4-4 pokračuje. Dobré buly od Petra. Puk má David Kulik za brankou, nahrává zpátky Joskovi, ten vytahuje puk středem, přenechává na Lukáše Vopata, nebude střílet, mohl možná to zkusit. A Ondra Dlouhý už vytahuje puk zpátky do pásma Engineers. Přijde mi, že Lukáši Vopatovi se teprve rozjíždějí nohy, pořádně. Má tam vedle sebe, ono to není jednoduchý hrát vedle takových dvou nabruslených hráčů. Jako je Petrovi Filuši a Martin Cekerka, nebo? Taky, já jsem teďka myslel, Josefuse. Jo, taky. Dobře, tak jsem ten pohyb vlastně tří hráčů, vlastně, který hrajou střídavě za Příbram, hlavně teda za inženýry, ale tak. Samozřejmě. Tak vlastně je vidět, že mají vlastně
pohybově oproti ostatním hráčům navrch. Sekerka u puku, dává na Kulicha. Kulich je hodně ofenzivní dneska. No, musím říct, že jo, že na to, že hraje, jestli na patu levého obránce, tak teďko je, to je posledním hráčem, který jede do našeho pásma. Je to jeden z nás, z našich nejlepších pravých útočníků. V tomto zápase určitě. A vlastně, hra 5 na 5 a Petr Ujfaluši tahá puk po levé straně. Obil branku a nahrál si branku výborně Petru Janáskovi, který se hnedko dostal do šance po tom, co vyjel z trestné lavice. Dobrý souboj. Teď vlastně David Bořil udržel přeskočil pásmo levého útočníka týmu Cavaliers. Ale podle se mu to nepovedlo a puk je za brankou Indiana Sprach. Vrátil se z trestné lavice. Honza Reiterman má puk za brankou, bude rozhrávat se svými centimetry, má opravdu dobrý rozhled za brankou. Jiří Janata u puku, nahazuje. V levé vrhu Vojta Utrota. Poslední minuta první třetiny. Inženýři stále vedou 1-0 nad Cavaliers. Oj. Dobrá střela a je to gól! Jirka Janata se trefil. Dostal se vlastně k puku a hnedka vlastně z otočky vystřelil golmanovi Bartoškovi pod vyrážečku a inženýři se vlastně takhle před koncem dávají góla do kabiny a dostávají se do vedení 2-0. To je vždycky dobrý dát góla do kabiny. To ten tým úplně zlomí v podstatě, bych řekl, a nástup do druhé třetiny očekávám velmi silný pro tým inženýř teda. Častokrát to může rozhodnout celý utkání, takovýhle gól do kabiny. Jo, na 2-0, na 1-0. Bohužel jako pro Jakuba Bartoška ten puk vůbec v podstatě neviděl, protože Jirka střílel spoza hráče. Byla tam taková skrumáž, no, neřekl bych, že to byl gol golmana. To určitě ne. Tam líp, no nevím, který to byl obránce z týmu Cavalierů, ale měl se líp pohlídat vlastně Jirku. Ten vůbec neměl se k tomu puku dostat a když už by se k němu dostal, tak nemůže vystřelit. Jirka Janata je spíš silovej než hodně pohybovej, ale... On hlavně hrozně rozumný hráč, on neudělá jediný pohyb navíc. On když nemůže, tak ne, když nemusí, tak prostě nejde. Dohání to vlastně tou svojí chytrostí. Ano, přesně tak. Tak jo, inženýři vlastně vedou 2-0, 30 vteřin do konce první třetiny. Bezpečná přihrávka před brankou. Dává na Fabiánka. Fabiánek dobrá nahrává. Přihrávka do úniku, ale Jan Kolář nezachytil tento puk. Škoda, přeskočila mu hokejku. Burda u puku dává dobrá zpátky, Fabián, tak to vypadalo jako gól, ale nakonec to nekončí síti. Břevno, spojnice možná. Burda nahrával rovnou Fabiánkovi před bránu, Fabiánek si to hodil do backendu a backendem vlastně vystřel. A teď po posledních 5 vteřin první třetiny. Teď by byl dobrý udržet puk, ale Honza Kolář udělal přesný opak a hodil ho za branku Cavalierů. Nevadí, končí první třetina a tým Inženýr Sprák vede po této třetině 2-0. Trefili se Petr Ujfaluši po nahrávce od Lukáše Vopata a potom se trefil Jirka Janata po nahrávce od Vojty Utraty nebo nevím. Aleše Hršla? Samozřejmě ne Aleše Hršla, ale Adama Hršla, jo. 2-0 po první třetině. Řekl bych, že ty góly, jakoby, že tam takovej gólové šancí úplně moc nebylo, jo, nebo pár jich tam bylo, byly vidět, že vlastně Inženýr těch šancí mělo víc, ale není úplně rozhodně konec zápasu nebo něco takového. Cavaliers hodně dobře přistupují do osobních soubojů a taky umí pohrozit, jo, zachytávají vlastně ty rozehrávky Inženýrů a hnedka z toho tahají do protiútoku. Zpět. A rovnou vlastně v hození buly, inženýři vlastně vyhráli první buly druhé třetiny. K puku se dostává David Kulich, rozehrává do pásma vlastně Cavalierů, ale nedostali se tam, teď tam Joska, Petr Josefus, dobrou přidávkou, našel Jaroslava Chloubu. Golman kryje.
Zase první vteřiny patřily týmu Engineers Prague, možná, jak jsme říkali, že gól do šatny hodně pomůže, anebo naopak pro druhý tým zlomí jejich morálku, těsně vypnu. Tak teď to vlastně můžeme vidět i v praxi. Na poli se staví Matouš Stupka proti Petru Josefusovi. Jinak pro ty, co nás nesledovali, vlastně, tak Inženýři vlastně vedou 2-0. Ale utkání je to opravdu vyrovnané. A o první dva góly se postarali Petr Ujfaluši a Jirka Janata. Josef Uzupuku. A vyváží vlastně z obtyčného pásma. Teď se na hřiště dostává i druhá lajna týmu Inženýrs Prague ve složení Martin Sekerka, Petr Ujfaluši a Lukáš Vopat. Teď střílel Marek Klement. A druhá střela od Honzy Reitermana a puk je stále volný. Kde je? Je pod brankářem a bohužel se nedokázal dostat za brankovou čáru. Bartošek teďka dobře pokryl puk, vlastně ležel na zádech u toho, měl to těžký, ale nechal tam všechno. Můžeme vidět, že Petr Josefus odjíždí na střídačku bez zlaté helmy. Možná ho v ní trošku svědí hlava, nebo nevím, proč si sundal. Na boli staví Martin Sekerka a proti němu hráč v Břížce s číslem, které zatím nevidíme. A je to první varování, tím pádem pokud udělá hráč druhou chybu, tak půjdu na trestnou lavici. Bule pro Kavalíry. Nahození do pásma na Aleše Příhodu, který kryje puk. A trošku dohrání od Milana Tušera. Ujfaluši se dívá na brusle, takže to asi nebyla úplně chyba hráče Kavalíru. Tak Bule vlastně v obraném pásmu Inženýrů. Rozhodčí pořád napomenují. Teďko Jan Malý přihrává před bránu, ale... Nebezpečná střela Kavalíru. Propadnul. Další střela od beka. Vopat vyhazuje. Není to zakázané uvolnění, stále se hraje vlastně. Rozhrávka týmu Cavaliers. Staví se do pásma, přenechávka. Tohle byl možná i faul, ale rozhodčí se toho nepíská. Vopat se pomstil. Trošku jsem se chtěl říct, že se možná trošku pomstil, ale úplně jsem to neviděl, tak jsem nechtěl na něj házet vinu. Teďko střela golfem od Ondřeje Dlouhého. Zase moc velké sousto, her na opuku. Teďko přetržel puk offside. A díky tomu je to offside. A máme tu další potičku, ve které je hráč číslem 94 Libor Dobšák a Marek Herna. Ale bohužel z toho nic nebude. Na ledě zůstává druhá lajna Inženýrů a podle mě první lajna Kavalíru. Ano. Bule se házuje blíže hostujícímu golmanovi. Je to Ondra Dlouhý, Filip Vlímek a číslo 14, což je Jan Sokolík. Teďko ujíždí Jirka Janata, což se moc krát nestává. Ale bohužel z toho nic nebylo. Se Kavalíři dostávají ven z pásma. Honza Reitermann to nahodil hnedko zpátky. A Vojta Utrta to táhne. Táhne sám, je tam sám do dvou. A střílí, ale golman chytil. Mířil mezi nohy. Celá nebezpečná střela. Určitě, to bylo hodně otevřený. Pro takhle vysokého golmana je dobrý vlastně, nebo oproti takhle vysokému golmanu je dobrý střílet vlastně dolů a mezi nohy musí být těžký pro ně se tam dostat rychle. Teďko dobré napadání od Honzy Koláře.
jako ujel puk Matoušovi Stupkovi. Lukáš Ureš trefil hlavního rozhodčího, takže puku se dostává k levelží a to je střela nebezpečná akce. A Burda u puku. Burda. Tak inženýři jdou střídat, vlastně kavalíři vyváží puk a rozehrávají. Hráč Dominik Sývka drží puk. Teďko pokus Lukáše Ureše o bodyček, ale bohužel se netrefil. Dobrý hit od čárového rozhodčího. Další konflikt s rozhodčím. David Kulik nemůže do pásma, protože tam byl jeden z hráčů inženýrství, že by se jednalo o offside. Na ledě znovu první lajna. Musím říct, že oproti minulému zápasu, kdy vlastně první lajna ten zápas teoreticky rozhodla, když dali 6 gólů, tak dneska nejsou tolik vidět. Dneska je, nevidím tolik, že by měli nějaký šance nebo tak. Mm-hmm. Jako Pro mě je hodně nepříjemný ten přístup vlastně kavalíru, jakmile k ním dostanou puk vlastně inženýři, jeden z útočníků například, tak hnedka vlastně jdou do těla, nepříjemný jim to. Je to asi taktika, jak vlastně ubránit tady tu hodně ofenzivní lineu inženýrů. Mně přijde, že vidím hodně hráčů, teda jako hodně studentů obrany. Hodně. Jo, hodně studentů univerzity. Byla šance Petra Josefa, ale bohužel nedokázal vystřelit půl do branky. David Kulich má teda velmi zajímavý držení zubního chrániče, který vlastně vůbec nemá v puse. Josefu zakládá auto. 2-1. Nahrávka, chlouba, a je to gól! Krásná střela z první, musím říct, teda výborná přidávka od Petra Josefa a první lina. Jak jsem říkal, že nejsou vidět, tak hnedko potom dali gól, takže asi to musím takhle zakřiknout víckrát. Asi nás slyšeli. Já myslím, že si všetně něco řekli, že jako hele kluci, tohle nebylo úplně dobrá třetina, tak pojďme to trošku zvednout a hnedko bylo vidět ten trošku větší přístup. Tady můžeme vidět klasickou oslavu mezi Petrem Josefusem a Jaroslavem Chloubou. Takže 24. minuta, inženýři zvyšují na 3-0, gól dával hráč číslo 7, Jaroslav Chlouba, a po pěkné přihrávce vlastně si připisuje asistenci i Petr Josefus z čísla 24. A je to tedy třetí gól Jardy Chlouby v této sezóně. Třetí gól v dvou zápasech, myslím, že docela dobrá bilance. Kavalíři vyhrávají v hazování. Špatná rozehrávka. Filip Límek střílí puk rovnou ze středního pásma na branku, ale hodně nad. A je to další špatná rozhrávka od stejného hráče. Petr Ujfal už dobře zachytává puky, dobře brání hokejkou, sloní vlastně a dvakrát to tam vlastně zachytil, jednou ze vzduchu, jednou po zemi. Dobrý pokus od Lukáše Vopata zpoza branky, nahrá to před bránu Petrovi, ale ten puku nedostal. A tu další střela opět od Filipa Vlímka. Zase mířil nahoru. Zase mířil nad. Honza Ritterman nahrává na druhou stranu, tady je Marek Klement, ten posouvá na Martina Sekerku, bohužel se puku dostali hráči kavalíru. Další špatná rozehrávka. Opět vidíme hodně nepřesností a možná jsou trošku hráči jako svázaní tím, jak kavalíři rychle přistupují. Offside inženýru. A je to offside. Musí se puku rychle zbavovat, protože jakmile ho drží o trochu díl, tak hnedko dostanou buď to ránu, anebo jim ho hnedko vlastně hráči kavalíru seberou. Jinak Filip Límek s číslem 22 vlastně za kavalíry dneska je poměrně hodně vidět. Hodně střílí, i když teda často střílí, míří hodně na bránu. Já musím říct, že jsem se ho teda hodně všiml díky jeho vlastně vousům, který jsou hodně výrazný. Ty vidíme vlastně i z našeho boxu. Něco podobného jako Honza Vítisk. Kavalíři u puku vyváží. Já myslím, že trenéři přeskádali pořadí line v týmu Engineers, protože první nastupuje linea teda s Příbrami, druhá nastupuje linea Petra Ufoločiho a třetí teďko chodí. A teďko pravý obránce týmu Kavalíři poslal na Vojtru, na to přímo na střídačku. Dominik Cívka právě ukázal krásný bodyček, kdy vyhodil Vojtu Utrautu vlastně ven ze hřiště. A tento highlight bych si teda chtěl vystřihnout potom z našeho streamu.
To myslím. Oh! Tak tohle bylo, tak, tohle už byl faul. Tohle už byl likvidační zákrok. Tomáš Fabiánek se naštěstí zvedl. Opět Dominik Cívka. Trefil vlastně Tomáše Fabiánka přímo ve středu. A Dominik Cívka je hodně agresivním hráčem, jak můžeme vidět. Špatná přidávka, takže tým inženýři stále mají výhodu. Golman Aleš Příhoda už vyjel z branky, inženýři v šesti vlastně zakládají útok a Dobrá klička Venci Burdy. Pískáno, takže Dominik Cívka už se stěhuje na trestnou lavici. Uvidíme, co dostane za trest. Nedovolené bránění. Což nedovolené to bránění. Mě nepřišlo, protože vlastně Tomáš Fabiánek měl puk. Spíš útok na hlavu, jako bych pískal asi já. Rozhodčí je nekompromisní, posílá hráče pryč, je tam vlastně, jsou tam vlastně oba dva kapitáni. Musím říct, že tady hlavní rozhodčí je dneska velmi přísný na tyto na souboje, asi nechce vidět úplně tvrdou hru. Petr Janásek tam sděluje rozhodčímu vlastně, že tam byl útok na hlavu podle mě. To by se pískalo 2 plus 10, myslím, jestli se nepletu. Rozhodčí to odmítnul, vlastně kapitáni se vrací a vlastně máme z toho dvouminutovou přesilovku inženýrů. No když vystřihneme teda tady ten faul od Dominika Cívky, tak předtím se vlastně blízko krásným hitem. Na Vojtu Utratu. A myslím, že z tohohle udělá někdo v našem týmu určitě GIF, který budeme posílat do naší skupiny. Teďko Honza Reitemann se dostává k puku za brankou, vyváží ho. Aleš Příhoda teďka rozehrával puk až na čárkách levého kruhu, poměrně daleko od brány. Petr Josef ustřílí. Zajímavá střela, ale Jakub Bartošek chytil. Reitemann u puku na pravém peku. Nahazuje takovou nenápadnou nenápadná backendová střela od Reitemanna. A vypadá to, že Káník se trefil. Já nevím, jestli se toho puku vůbec teda dotknul. Já tady mám bohužel sloupek, takže jsem to neviděl upřímně. Tam byla taková nenápadná střela, vlastně Reitemann si přehrál puk do backendu, vystřelil jenom takovou žabičkou vlastně backendem na bránu. A vypadá to, že ano, byl to Jakub Káník podle oslavy tady naší první liney, nebo inženýrské první liney. A asistenci by teda asi přidal vlastně Reitemannovi. I nenápadná střela může skončit gólem. Jak říkal Vaněk Grecký, když nevystřelíš, tak nemůže dát góla. Tak máme 27. minutu a vlastně inženýři se dostávají do vedení už 4-0. Pokud vlastně chtějí kavalíři dneska odvíct nějaký body, tak by měli zabrat určitě. Jo? Fyzicky si myslím, i herně poměrně jsou na tom dobře, ale je tam opravdu málo střel a pokud nebudou střílet, tak ty góly nedají. Jako zatím výsledek neodpovídá úplně tomu vývoji utkání, ale mě přijde, že inženýři jsou trošku ještě o trošku lepší, mají víc teda štěstí v koncovce a mají i teda víc šancí. Teďko tyčka od Lukáše Vopata, který by už potřeboval dát svůj první gól v této nové lize. Jinak Lukáš Vopat, jestli si říkáte, že vám je to jméno povědomí, to příjmení, tak je to tak, vlastně jeho otec byl bitkař. Určitě znáte bitku Vopat Vašíček, který nyní vlastně dělá hlavního skanta pro St. Louis. Janásek konfliktu a Janásek půjde ven. Na trestnou lavici. Po osobním souboji se tam vlastně párkrát strčili s malířem z kavalíru a Janásek si opak nevybíravě zatnul zuby a vyndal ho a potom si půjde. Bohužel, a tak teďko jsou hráči znovu u sebe, něco si vyříkávají a Honza Malíř mu říká ahoj, mě se na té trestné lavici. Takže Janásek, kapitán inženýrů s číslem 3, vlastně míří na trestnou lavici. Řekl bych za napadení možná. Já myslím, že to bylo spíš podražení, protože vlastně ho vzal hokejkou, ale to je asi jedno. Každopádně bude teď 2 minuty sedět na trestné lavici. A teď možná přichází šance kavalírů něco s tím výsledkem udělat, nějak to zvrátit. Přesně tak, vidíme hráče na pravém beku. Vidíme hráče s číslem 44 Dominika Cífu, který byl dneska nebo v posledním střídání relativně hodně vidět.
Je tam také hráč číslem 18, Ondra Dlouhý se zlatou helmou. A Filip Vlímek, jestli se nepletu. Hráč s neskutečnými vousy. Jinak pro ty, co nevědí, vlastně tak zlatá helma, je to vlastně taková tradice v téhle univerzitní lize, že vlastně zlatou helmu bude nosit vždycky hráč vlastně s největším počtem bodů kanadských. Tradice. Americké se nepočítají. Já myslím, že tento trend přišel z Německa, protože jsem se tam byl podívat na německou extraligu, tak tam taky právě nejlepší hráč nebo nejlepší střelec měl tuto trofej vlastně na hlavě. Já nevím, jak se tomu stavíš ty, Vojto, ale je to zajímavý určitě pro mě. Je to zajímavý, ale zase, když si to vezmeme z pohledu toho hráče, co ji nosí, tak určitě je hnedka vidět a je to docela nebezpečné, když ji občas přijímáte puk, tak není příjemný mít zlatou helmu, hnedka si vás někdo najde. Tak a zatím se my se tady bavíme o zlaté helmě, tak Cavalierům utíká jejich přesilovka. Já myslím, že to je první v dnešním zápase, si nepletu, protože vždycky byli vyloučení oba dva hráči z obou týmů. A zatím za minutu 15 nedokázali Cavalieri pořádně usadit v pásmu, možná teď. Tam vlastně Ondra Dlouhý zavážel puk, ale nic z toho nebylo. Znovu inženýr zváží puk z pásma, ale ten Marek Lopent bude střílet. Ale Jakub Bartoček se o tu střelu postaral. Radim Nosek u puku. Slyšíme domácí fanoušky, jak skandují, dejte jim můra. No ve vlastním oslevení by to bylo svých překvapení. Káni ku puku, do Brusel zpátky. Teďko to ne... No, nakonec se k puku dostal zpátky, takže všechno je v pořádku. Trošku se to dělá těžký, tady do třech. Oj. Vlastně. Teď tady do třech hráčů Cavalierů. Dobrá střela z první. Zatím největší šance Cavalierů podle mě v této třetině. Myslím, že Libor Dobšák tam střílel z první. Příhoda tam měl nastavený beton, nad betonem bylo místo, ovšem Dobšák nezvedl puk. A inženýři vyhazují. Vyhazují a už jsou v pěti. Zakázané uvolnění. Trošku se nám přivostřilo ve druhé třetině na osobní souboje. Ale inženýři vlastně navýšili zase svůj náskok o další dva góly. Jestli takhle budou pokračovat dál, tak by si někdo měl sadit na výsledek 6-0. Máme tu Bully v obraném pásmu inženýrů. Úspěšnější pro domácí Klement. Reitermann. Josefus nabral rychlo. Opravdu branku. Byl se backendem mezi nohy. Petr Josefus dával svůj čtvrtý gol v této sezóně. Trošku mi teďka přijde, že tohle se měl golman hostující pohlídat. Ta střela backendem nebyla až tak nebezpečná, jestli mu skočila mezi nohama. Ale nevím, co to ženul, on to vystřelil úplně přesně tam, kam měl. Bylo to nad hokejkou, nebylo to dostatečně vysoko, aby to mohl golman chytat vlastně břichem. Bylo to úplně přesně tam, kam to mělo být a golman se tím nemohl nic udělat. Moc těch možností, kam vystřelit, nebylo, teda využil jednu z těch mála, která tam byla. Tady vidět taky je Petr Josefus vlastně dobrým hráčem. Hlavně individuálně. Je to ten typ hráče, který vlastně, když má šanci, tak většinou dává góla. Přesně tak. Tak je to 32. minuta zhruba a inženýři vedou už 5-0. A uvidíme, co to udělá s psychikou týmu Cavalierů, protože prohrávat 5-0 ve druhé třetině není určitě jako nic, co bych si člověk přál. Možná se asi už vidíme, co se to s nima udělá, protože některý hráči podle mě Univerzity obrany už zbrojí, určitě. Obzvlášť teda Dominik Cívka, který teďko napadal na našem útočném pásmu. A teďko tady je, vidíme Adama Hršla v souboji 1-1. Dobrá stahovačka. Stahovačka pod nohy, stačí se předbránu. Ale nakonec to nic nebylo. Opět Hršl a má tam odobránu. A je to 6-0. Teďka vlastně ze schrumáže Hršl vyjel úplně sám. Potáhl se puk do backendu a na to byl golman Bartošek Krátký.
Tak a pokud jsem říkal, že se máte sadit na stav 6-0, tak teď to beru zpět, protože zatím to tady nepadá, že by to 6-0 měl skončit. Řekl bych, že mezi sázkaři univerzitní liga bude asi hodně populární, jelikož je to úplně nově vzniklá liga. Těžko se na to asi podle mě bookmakerům vypisují kurzy, protože jak jste viděli, tak třeba například Karlova univerzita byla do včerejška byla bez vodu a včera vlastně vyhrála tuším 8-1. Ano. Inženýři vlastně vedou ve druhé, zhruba po půli druhé třetiny vedou už 6-0. Tu šance kavalírů, ale nic z toho nebylo. Každý zápas je jiný, no. Teďko 2-1. Outrata nabral rychlost. Outrata nahrál před bránu, ale zakončoval pouze jednou rukou. Škoda. Outrata byl teďka výrazně rychlejší. Svatuška. Já tady upřímně jsem si nevšiml, nakolik hrají kavalíři formací, jestli na hru nehrají jenom na tři, jestli je to oči neklamou, protože mně přijde, že už trošku začíná odcházet i fyzicky, jakož inženýři nastavili velmi, velmi rychlé tempo, obzvlášť v této třetině. Když koukám do mých skript, tak vlastně mají pouze tři liney a jednoho náhradníka, útočníka navíc. Kterého podle výrazu vidím tamhle hnedka vlevo na konci lavičky. Pokud to tady není nějaký hráč, který se trenérovi úplně nelíbil, takže by ho posadil. No, vypadá to, že má nahozeno a že mu dneska berou. Teďka u puku Honza Kolář střílí. Nebezpečná střela a tady Fabiánek, je to gól! Inženýři jsou opravdu silní v dorážkách, nebo řekl bych, Bartošek hodně vyráží puky, kde hnedka vlastně číhá nějaký hráč inženýru a hnedka vlastně to mstí, jo, tady ty chyby, takže vlastně Fabiánek teďka hned v zápětí, no už to máme gólovou podívanou. Teď jsme viděli minimálně 3 góly během asi 3 minut, jestli se nepletu, jeho gól za minutu je docela dobrá bilance. A jelikož vím, co inženýři na tréninkách dělají, tak my trénujeme vlastně v podstatě jenom tu koncovku, dá se říct. Jelikož v loňské sezóně, když se ještě teda nehrála univerzitní hokejová liga, tak jsme měli velmi velký problém s koncovkou, nedávali jsme tolik gólů, byli jsme třeba lepší než soupeři, ale vlastně vždycky jsme dali o trošku gólů méně než oni. Tak myslím, že letos se na to hlavní trenér Daniel Fuchs a vedlejší trenér Dan Kolář zaměřili a vlastně ta koncovka je naše hlavní teďko zbraň oproti týmům jako je Kavalíři Brno anebo Plzeň nebo vlastně kdokoliv v této lize. Vidíme, že vlastně hráči týmu Inženýr Spráku si tento zápas užívají. Jarda Chloba se tady směje na fanoušky, se směje i na nás. Ahoj, Jardo. Skóre zatím na tabuli stále 6-0. Tak můj tip 6-0 nevyšel. Je vidět, že sázet bych asi úplně neměl. Já myslím, že teďko hlavním úkolem kavalírů bude vzít aspoň jednu branku. To začíná nějaký problém, snad inženýři mají všechny v soupisce. Ne, já myslím, že pouze řeší kdo dal gól a asistenci. Řeší vlastně, kdo tam střílel, podle mě, pokud chtějí započítat asistenci, tak tam vlastně střílel Honza Kolář. Honza Kolář. Tak, je to 7-0, vlastně máme buly, inženýři úspěšnější. Teďko, podle mě, hlavním úkolem týmu Kavalíru bude sítit aspoň jednu branku, aby vlastně mohli odsaď odjet se ctí, že neodjede aspoň s nulou. A na druhé straně myslím, že na co by si měli dát hráči inženýr pozor je, aby se nezranili, aby například hráči jako Dominik Cívka je nenachytali v nějakém osobním souboji a nějakým nepoškodili vlastně zdraví.
při skóre 7-0 už se dá pociťovat, nebo můžeme vidět vlastně u Cavalierů už trošku hořkosti. Takovou nechuť. Trošku přestali bruslit. Nemyslím si, že hráli úplně špatně. Těch 7-0 je hodně přísný výsledek za to, na to, to jaký výkon podávají. No, upřímně si myslím, že zatím inženýři dokázali využít všechny šance, do kterých se dostali. Mm-hmm. Že fakt ta koncovka je v dnešním zápase excelentní. Protože například, jak jsem říkal, Petr Josefus ujel sám a vystřelil šance vlastně těžké. Honza Malíř šanci, střílí. Odrazilo se to vlastně před bránu, ale tam už nikdo nebyl. Uvidíme, jestli si Aleš Příhoda dokáže připsat nulu ke svému dnešnímu výkonu. Zatím teda na něj moc střel nešlo, takže by se mu to snad mělo povést. Ale jak ho známe, tak vždycky pustí alespoň jeden gól, aby to nemělo drahé v kabině. To je taky pravda. No, pozor, teď na David Kulich trošku problémy. A Petr Janásek má zase, měl tam zase osobní potečku, jestli se nemýlím. A hraje bez hokejky, což by obránce úplně neměl. Ale i tak je nebezpečný dost. Teď už je teď střídat. Došlo mu to. Teď tady je šance Bopat pro Petra Dudáka, který se dneska dostal poprvé na led. Škoda, tam byl připravený Bopat před bránou. Dudák stále drží puk, přebírá Bopat. Teďko můžeme vidět zajímavé složení lajny. Je to Lukáš Bopat, Petr dává Dudák Klementa, a Lukáš Klement Ureš. První. Kdy vlastně Lukáš Ureš je obránce a Petr Dudák byl dneska 13. útočníkem. Marko Klementovi přeskočil puk. Bopat u puku. Reiterman, ou. Reiterman teďka vracel na Klementa, ale nahrál. Přihrávka se vlastně zachytila obrankovou konstrukci. Ureš střílí golpákem od modré. Zajímavá střela. Spoza ještě modré čáry bych řekl, to byla za tři. Takový top spin bych řekl. Nenápadná střela, ale... Lukáše Ureše. Hiršl dobře napadá. Pokud to je on. Jo. Teďko dobrá přidávka na modrou čáru, Marek Klementu puku. Přehrává na Reitermana, Reiterman střílí. Bude střílet. Kde puk? Teď ho trefil možná do obliče. Zase taková úplně nenápadná střela, nebyla to žádná pecka, ale prostě tady ty střely vlastně v úrovni kolen vlastně jsou hodně nebezpečné, protože se odráží, může to dokoliv tečovat. Teďko Milan Tušer odjíždí. A zase zraněný na střídačku Cavalierů, kdy vlastně plně dostal puk někam do blosti hlavy. Janata teďka protečoval na útratu, Outata sám, ale přímo do pánvičky, jak by řekl můj bývalý trenér. Škoda, Vojta Outata, jinak velice, velice úspěšný v zakončení. Jestli napadu, tak dneska nastupuje vlastně taky ke svému prvnímu zápasu v této nové lize. Jestli, protože byl zraněný a myslím, že měl hodně povinností, dá se říct do školy. Dneska vlastně nastupuje poprvé. V tom je to vlastně super, že vlastně univerzitní liga, myslím si, že úroveň ligy je hodně dobrá a vlastně všichni hráči jsou studenti nějaké vysoké školy. Zachycení přihrávky, Kolář. Zajímavá přihrávka na Vencu Bordu, ale ten nedokázal ji zachytit. Měl to těžký, Kolář byl ve stoje. Můžeme cítit vlastně v té čtvrtý léně, že hodně kluci chtějí hrát, chtějí dávat góly, chtějí být u puku, jakož proti vlastně v těch vyrovnějších zápasech se tam tolik nedostanou třeba. Cavalier nahazují, Příhoda zachytává za bránou. Příhoda sice taky zahrá, podle mě. Dneska hodně vyjíždí, nejde na něj tolik střel a hodně vyjíždí a chce rozehrávat puky. Burda nahodil do pásma, tak já myslím, že jakož na něj nešlo zatím tolik střel, tak se tam musí hodně rodit v té bráně. Teďko možná se to změní. Je tady střela a Aleš se to postaral. Necelé tři minuty bez dvou vteřin vlastně do konce druhé třetiny. Inženýři vedou už 7-0. Přihodili 5 gólů ve druhé třetině. Tak co myslíš, Vojto, uvidíme dneska první desítku v univerzitní hokejové lize? Těžko říct, ale inženýři určitě k tomu nemají daleko. Myslím si, že Jakub Bartošek by měl více potrénovat vlastně krytí puku, jo? Protože hodně těch gólů... Josefu? No, tak to byla škoda. Jakub Kaník možná moc brzo skočil do útočného pásma, tím pádem se tato šance nedala proměnit.
jednalo se offside. A dneska docela pěkně hrajou, si myslím. Tak Josef Usnabuli, vlastně inženýr z první linea, dvě zlaté helmy proti sobě. Zase. A teďko bylo poprvé po něm úspěšnější Ondra Dlouhý, se nepletu. Ondra Dlouhý vlastně se zlatou helmou. S týmu Cavalierů. David Kulik za bránkou bude rozahrávat. Karánič klasicky na půl žerdi. Možná ani ne. Teďko chyba v rozhrávce, bohužel Jakub Káník nezachytil tento puk. Dominic ale jsme za zpět v útočném pásmu, je tady šance. Kulik, Petr Josefus. Tohle byla zajímavá příležitost. Josefus dával zpátky vlastně na Kubu Káníka. A vlastně obránce Cavalierů zachytil puk, ale odrazem přímo na golmana. Golman měl co dělat. Takhle jsem v podstatě včera dal gol za HC Letci Letňany, úplně stejně. Budu to mít taky drahý, protože to byl můj první gol za ten tým. Který teda konkrétně prodal druhou ligu do Příbrami. Ano, to je taky pravda. Dokonce pár hráčů z týmu Engineers loni dokázalo zachránit tento tým ve druhé lize, teda HC Letci Letňany. Ale nakonec jim to nebylo ničemu. Tady je Filip Vlímek a ten jde sám na bránku, ale dobrý zákrok od Marka Klementa. Střela tam i střela od hráče s číslem 71 Jirkou Svatuškou. Příhoda kryje. Tak a za chvilku nám se vlastně přiblíží poslední minuta v této druhé třetině, ve které se teda tým Engineers ujal docela jasného vedení 7-0. Odskočil jim o dalších 5 gólů. Na vůli Matouš Stupka oproti Jirkovi Janatovi. A Jirka Janat byl úspěšnější. Engineers vyhazujou. Teďko Milan Tušer spadnul za brankou, ale nejednalo se o faul, se nepletu. A teď tady je Jirka Janata střílí a bohužel stečovaná střela. Teďko útok 3-2 pro tým Cavaliers. Nahrávka předánu, stečovaná. Další střela, tak to vypadalo nebezpečně. Příhoda kryje. Velice populární písnička mezi fanoušky, já koukám. Je takhle, Fabiánek na buli. I takhle v neděli vlastně v době oběda se dokázalo sejít pěkných pár lidí na stadionu HC Hvězda. Mm-hmm. A myslím, že i přes to, že tady minimálně 200, si myslím. Tak to nevím, to si nedokážu takhle odhadnout, jako ty, ale je tady pěkná atmosféra, fanoušci pořád fandí, když to vlastně 7-0. Gólman teďka vlastně Bartušek rozehrál přihrávku. Obořil u puku, dává na hernu. Teďko fanoušci spočítávají konec druhé třetiny, což normálně se nedělá teda, ale ještě není konec. Ještě není konec, přesně tak. Tak jo, máme tady konec druhé třetiny. Teďko Marek Herna vyhazoval puk z pásma. A příhoda s tom, koho trefil? Trefil přímo hráče, myslím, že s číslem 71 nebo 61 z týmu Cavaliers a to mu se tam vůbec nelíbilo. Příhoda hnedka viděl příležitost a šel si bouchnout. Přesně tak. Tak jo, máme tu konec druhé třetiny, dejte si pár. Vítejte zpět u přenosu zápasu Univerzitní hokejové ligy mezi týmem Engineers Prague a Cavalieri Brno. Stav zápasu je zatím velmi, velmi jednoznačný. Je to 7-0 pro tým z Prahy. Uvidíme, jestli tým z Brna s tímto výsledkem něco dokáže udělat. Jestli aspoň skorigovat na nějakých, vlastně dá se říct, čestných 7-4, nebo tak nějak bych si představoval. Hráči Cavalierů teďka trošku polevili.
mi přijde, v první třetině byli výrazně vlastně rychlejší, byli přístupnější na puku, ale ono, co tak kouká, tak podle mě hrají na tři liney, už toho musí mít asi plný kecky, takže... No, určitě, jelikož inženýři hrají vlastně na čtyři liney s tím, že mají ještě jednoho útočníka jako v záloze, tak můžou si dovolit hrát ve vysokém tempu a i si myslím, že tým Engineers je velmi rychlý, technický, bruslivý. Takové Finsko bych řekl na mistrovství světa. A ono tady v tom vlastně případě týmy z Prahy, jak Karlova univerzita, tak hlavně Engineers Prague mají velkou výhodu v tom, že jenom museli absolvovat cestu po D1. To je taky pravda. Vůli bylo vhozeno. Máme tu třetí třetinu. A myslím, že ve třech ze čtyř soubojů vyhrál Petr Josefus na boli proti Ondrovi Dlouhému. Mm-hmm. A tady je šance na Ondru Dlouhého, ten nechytil přihrávku. Chlouba u puku. Teďko je situace 2-2, nahrávka, ale byla moc vysoká. Taková střílená nahrávka, trošku vyšší než měla být. Josefus u puku. Zase Ondra Dlouhý zachytává. Dobrá práce Jakuba Káníka zpátky. Offside. Chlouba mu tam zajel příliš brzy. A je tu střídání obou prvních line, no ale se dostává druhá line jak z Inženýru, tak i z Brna. Ale Příhoda si dělá kolečku kolem branky, aby se trochu zahřál aspoň. Klement startuje na vyhozený puk Kavalíru. Přehrává Reitermana. Zpátky na Klementa. Ten měl těžkou situaci. Puk se ale dostává z pásma. Kavalíři se příliš rychle zbavují puku, podle mě. Mohli by si to trochu podržet. Inženýři hodně ztrácí puky mezi rozehrávkami. Kavalíři je zachytí a často zkouší nějakou riskantní přehrávku na druhou modrou. Teďka zaváží puk. Stupka u puku. Hiršl a nepříjemný bodyček od Dominika Cívky, který už se dneska blízkl skvělými hity. Například, když vyhodil Vojtu Utartu ven na střídačku. Vopat se dostal puku na středu. Ale to může, Vopat úplně sám bránu, střílí a je to gól! A Vopat se trefil poprvé v letošní sezóně. Je to jeho první Lukáš gól, Vopat promil střílec z Mulu. Tím pádem se můžeme těšit na jak se říká, pokutu do týmové kasy. Kasa Engineers Prague bude zase o něco bohatší. O něco bohatší, přesně tak. Vopat vlastně dává první gol v sezóně. No. A skoro už je 8-0. Tohle se měli Kavalíři pohlídat. Tam bylo špatné střídání vlastně od obou obránců. Myslím, přesně že tak. Pravý obek se sebral střídat, když vlastně neviděl, že hráči, jeho spoluhráči mají puk na hokejce. A to zapříčinilo, že vlastně Vopat jel sám na bránku. Tak je to už 8-0. Docela překvapivé skóre, bych řekl. Když si vezmeme vlastně, že Kavalíři porazili Masarykovu univerzitu po nájezdech 3-2 a vlastně Inženýři vlastně jediný zápas, který prohráli, tak zatím bylo právě s Masarykovou univerzitou, kde vlastně prohráli 2-1. Nevím, jestli tam měli hráči z Brna nějaké posily navíc, jestli třeba jim chybí dneska nějaký hráči z druhé ligy nebo tak, ale každopádně dneska nepodávají ten výkon, který myslím, že by stačil i na Masarykovou univerzitu. Jenom aby se zopakovali, tak vlastně každý tým univerzitní ligy může mít až tři hráče vlastně střídavě, vlastně tři hráče na střídavý start z druhé ligy. V případě Inženýrů je to vlastně první linea útočníků, kteří hrajou za HC Příbram. Je to vlastně Josefus, Kání, Klouba. Ano. A to samé vlastně mají hráči ostatních týmů. Bohužel my zde nevidíme v našich vlastně tabulkách, lejstrech, notách, nevidíme, jestli nějaké hráče z druhé ligy mají i Kavalíři z Brna. Ale pokud je mají, tak jim zatím dneska nepomáhají k lepšímu výsledku. Dlouhý u puku.
drží. Tvrdý hit, ale to bylo na koleno, takže se bude vyločovat na straně Engineers Prague. Ondra Dlouhý z Cavalieru si trošku posunul puk, jako trošku měl puk pod nohama, díval se dolů. Byla tam vlastně srážka, tuším, s Kulichem. A Dlouhý se teďka drží za koleno. A jak už jsme z prvních dvou třetin, tak vlastně hlavnímu rozhodčímu panu Milanovi Vyštejnovi se nelíbí tady to tvrdé zákroky, takže okamžitě vylučuje. Kulich sedí na trestné lavici, ještě jsou otevřené dva vrátka. Myslím, že to by neměl být větší faul. Nepřišlo mi, že by to bylo nějak jako kolenem, že by to bylo na vyloučení konce zápasu. Neřekl bych, že to byl úmysl, nebo... Já si myslím, že Kulich chtěl pouze Ondru Dlouhého trefit. A máme tu osobní trest za faul kolenem. Dlouhý se těžko zvedá z ledu. Dlouhý byl jinak hodně vidět, jak jsem řekl, Dlouhý se zlatou helmou. Ne vždycky je to úplně přínos pro toho hráče, jo? Protože potom jste vidět. Ondra Dlouhý odchází v těžkých bolestech asi na jedné noze. Nevidím Davida Kulicha na trestné lavici, nevím, jestli to je jeho výškové, jak bych řekl, je tam, stále tam sedí, ale rozhodčí vlastně pískl osobní trest, uvidíme, jestli to je trest do konce utkání, anebo jestli mu dal pouze 2+10. Znovu to byl pro mě takový hraniční zákrok, že vlastně se nemuselo, nevím, jestli se muselo za ten zákrok vyloučovat, vypadalo to určitě hodně špatně, jakož vlastně Ondra Dlouhý si hnedko lehnul a držel se za koleno, tak to určitě signalizovalo pro rozhodčího, že tam byl nějaký kontakt vlastně s kolenem, ale... Ale co tak koukám, tak Ondra Dlouhý asi ještě možná bude hrát, ještě naskočí sice v péči lékařů, ale vypadá už o poznání líp. Je tady trest na 5 minut, takže David Kulich by už neměl být na trestné lavici, ano, už odjíždí. A pro Davida Kulicha tento zápas končí. Velmi přísné rozhodnutí, za mě aspoň tedy. A na trestnou lavici místo něj usedá jiný hráč, Engineers Prague, kterého my bohužel z našeho boxu nevidíme. Já ho vidím. Jo? Já ho vidím a je to vlastně hráč číslo 12, Petr Rudák. Petr Rudák. Tak Petr Rudák, i když tam dali 4. Ne, 4 je David Kulich. Takže hráč odpiká, trest odpiká vlastně hráč číslo 12, Petr Dudák. Kavalíři mají 5-minutovou přesilovku, kde můžou vlastně změnit aspoň stav z 0 na 1 minimálně. Minimálně na 1, protože jak víme, tak v 5-minutové přesilovce vlastně neplatí pravidlo, že když se dá gól, tak ten druhý tým hraje v plném počtu. Tím pádem teď může vlastně Kavalíři klidně i vyrovnat v této přesilovce. Stupka. Antal střídal na bránu. Zase Stupka. Dává pod sebe. Bude vědí. A přijde vyhození z pásma. A tím pádem se osvobodili. Kvoníček upadl. Ale Kavalí stále ale u puku. Ale půjdeme do tří. Tým Engineers Prague půjde do tří, bude to Jaroslav Kloba za podražení. Ale... No, tak to bude dlouhé oslabení. Rád bych viděl teda zpětný záběr, protože... Na kostce. Bohužel na Hvězda Praha kostku nemají. Na kostce můžeme vidět jenom tak maximálně 6 čísel tady někde, ale... Zpětný záběr se nedočkáme, no bohužel, ale teď je tady velká přednost pro tým Cavalierů, aspoň jeden teda čestný gól. Pokud se jim to dopadří teď, tak už nevím, kdyby to mohli jindy zařídit. Nastupuje vlastně první přesilovková linea VUT. Na buli Ondra Dlouhý, který vlastně po předchozím incidentu nemohl chodit, teďka už to asi rozchodil. Cívka na hrotu. Vypadá to, že VUT hrají s jedním obráncem na vrchu, na modré čáře. Zatím pouze kombinují spolu. Teďko střela z první, střela mu úplně nesedla. Kavalíři vlastně teďka budou mít ještě 1 minutu a 35 vteřin přesilovku 5 na 3.
Dále potom vlastně pokračuje přesilovka 5 na 4. Zhruba 2,5 minutová vlastně 5 na 4. Za Engineers nastupuje trojice Jirka Janata, Adam Hirschl a Honza Reitermann. Engineers se pokusili vyhodit, ale hnedka na modré zastavil puk vlastně Dominik Cívka. Teď je puku Ondra Dlouhý znovu. Puk nahrává na Cívka na modré. Cívku střílí a Aleš kryje. Puku znovu Dlouhý přinechává na Cívku. Ten si udělal krásnou stahovačku, ale dostal puk maximálně tak do rohu. Souboj o puk v rohu. Hráč číslem 14 střílel je Honza Sokolík, ale příhoda kryje. Znovu můžeme vidět takovou jako zbrklost, bych řekl, týmu Cavaliers Brno, protože v časovce 15-3 je tady to zakončení, které teď převedl hráč číslem 14. Sokolík Honza. Sokolík Honza. Nemyslím si, že to je správná volba. V časovce 15-3 je lepší více přiblížit jako k brance, dokázat se nahrát do prázdné brány. Ale to se nestalo. To vypadá, že tamhle vidíme za plexy hráče domácích Inženýrů Ujfalušiho se sekerkou, jak se zbalenými výzdroji odchází domů. Asi si mi řekl trenér, že už nepotřebuje, aby za stavu 8-0 nějak se angažoval v tom zápase. Tak pokračuje vlastně přesilovka VUT. Udrželi pásmo. Teď Lukáš Vopat výborně zblokoval střelu od hráče s číslem 69 od Alberta Gromy. Bule ve útočné pásmu vlastně. Na buli se staví opět Ondřej Dlouhý. Vypadá to, že kolono je Tomáš Fabiánek. Jedná se k souboji. Fabiánek vyjazduje. A už byla pouze 20 vteřin z přesilovky 5 na 3. Tím pádem za chvilku už uvidíme tým Engineers Prague aspoň ve čtyřech hráčích. Jaroslav Chobouš je připravený naskočit zpátky do zápasu. Dlouhý. Teď otočka, nebezpečná otočka hráčů Cavalierů. Byl to Filip Vlímek. Dává na beka. Bek nahazuje. Zajímavá střela. Cívka střílel teďka. Myslím, že hráči Cavalierů by si mohli vytvořit i lepší šance. Tady hodně střílí jakoby z rohu, z dálky. Přijde, že ze všeho vlastně se snaží vystřelit. Přijde ze všeho, přesně tak. Tady Jaroslav Chobel možná trošku přidržel puk, mohl ho nahrát Honzovi Kolářovi. Cavalier je do 2 na 1, dobrou slovo. Nahrávka, tam, ale výborně se vrátil Petr Josefus. Ale nejednal se na šestýho faulu. Tak Kolář střílí. A zase do panovičky. Bartušek kryje. Tohle byla docela velká šance podle mě Cavalierů. Petr Josefu se postivě vrátil a dobruslil a takovým malým háčkem za hokejku. Možná se dalo pískat hákování, ale já myslím, že mu jenom zvednul hokejku, jestli se zvedl, zvednutí hokejky, ale vlastně dobré vracení vlastně domácího hráče Josefuse. Teďka je na bulej vlastně. A je tady varování pro Petra. Ale po druhé vlastně dokázal už puk vyhrát čistě. Cívka blokoval Marka Klementa. Puku Svatuška. Honza Malý zaváží, nahazuje puk. Souboj v rohu. A tady ujíždí Káník. Ano, je to Jakub Káník. Nahrává Petr Josefcovi, ten nebude střílet, protože se mu puk zamotal. To byl gol. Jestli se nepletu, tak tento puk byl za brankovou čárou.
Já jsem to úplně přesně nevěděl, ale Josef zvedal ruce nahoru za bránou, rozhodčí ovšem gól neuznal. Asi to viděl tam, lépe. Tam zase Josefus vystřelil tak jako zvláštní pozice, pukněl úplně pod nohama, dokázal... Trošku se mu to zamotalo mezi hodit. Nohy. A myslím, že tam ten puk byl, teda upřímně. A chtěl bych, aby tam ten puk byl, protože bych fakt si přál, aby někdo trefil desátý gól v dnešním zápase. Pokud se nepletu, tak 10 gólů ještě v univerzitní lize vůbec nebylo. Právě, přesně tak. A myslím si, že dnešní zápas by si to zasloužil. Máme 12 minut a 40 vteřin do konce a je to stav je vlastně 8-0 pro domácí inženýry. A možná to tak nevypadá, ale Kavalíři pořád hrajou v přesilovce. V podstatě inženýři z Prahy jsou furt ve čtyřech, ale na vývoji toho utkání, nebo jak to vlastně se hraje, tak to není vůbec vidět. Teďka Dominik Cívka hrál. Teď se usadí v pásmu, Kavalíři ne, nestane. Herna vyváží puk. Dává na chloubu. Zpátky na Hernu, Chlouba, Herna. Herna střílí a zblokovaná střela. Ondřej Dlouhý teďka napadal. Upukuje v obořil. Musím říct, že... Burda? Ne, to byl Burda, ano. Burda, pardon. Za Burda, kterého dohrál Ondra Dlouhý a za brankou. Herna vyhazuje, ale stále to ještě nebylo zakázané uvolnění. A teď by měl přijít veloučení. Nepřijde veloučení zase. Až teď vlastně inženýři hrajou v pěti, takže stav hráčů je vyrovnán na obou stranách. Janata, Ureš komplikuje trošku. Nahraje zpátky Janatovi. Janata za bránou. Janata klasicky na trojnožce. Ureš startuje s Ukem. Vyváží po... Nádherná přidávka na Vojtovu Outratu, který bohužel nebude upokupovní, ale to je ještě šance. Ale Adam Hiršenet buď netrefil krásné bránky. Golman hostujícího týmu Bartošek teďka vyjel a bylo to dobré rozhodnutí, ačkoliv pak byla brána vlastně docela dlouho prázdná. Pěkná přidávka na Vojtovu Outratu. Velmi, velmi pěkná přidávka. Akorát zpracování selhalo. Kavalíc nahazují na bránu, příhoda to radši pokryje, takže uvidíme Bully vlastně v útočném pásmu. Jsem zvědavý, jestli se dneska týmu Kavalíc z Brno podaří vsítit nějakou branku, jestli ne, tak by to byla první nula pro Aleše Příhodu v letošní sezóně, jestli se nepletu. Je to tak? Myslím, že by si ji Aleš určitě zasloužil, protože podává zatím výborné výkony. Teď tady máme situaci 2 na 1. Burda jede s Vopatem. A Burda bude střílet, ale golman Bartošek ho vychytal. Vlastně Kavalíři vyhráli teďka Bully, ale Burda tam byl rychlej, vypíchl puk a vlastně dostal se do přečíslení 2 na 1 s Vopatem. Volil střelu, asi dobré rozhodnutí, možná mohlo mířit trošku níž, ale rozhodně to nebylo k zahambení. Když vystřelíš, tak tím nic neskazíš, nikdy. Fabiánek na Bully vlastně v útočném pásmu, obraném pásmu Kavalírů. Další napomenutí rozhodčího, dneska opravdu oblíbená věc u čárových rozhodčích. Výborné Bully od Tomáš Fabiánka, vyhrává ho na svého... Brdá střela Klementa, překvapil. Teďko Reiterman trefil Lukáše Vopata, jestli jsem to nepletu. A zase takový hraniční zákrok, ale vylučovat se nebude. Burda u puku, dává na Klementa. Mám z toho takový pocit, že ten tým Cavaliers už je trošku nalomený, už psychicky to trošku vzal ten zápas za mě. A když tým Engineers se aspoň trošku snaží, tak většinou tým Cavaliers Brno přehrává. Tak Cavaliers Brno vlastně, je to vlastně nově vzniklý tým. Inženýři už nějakou zkušenost s univerzitním hokejem mají. Kolář u puku. Dlouhá přihrávka. Vybojoval puk, vystřelí a ne. Zase zbloková střela. Dudák u puku v rohu. Já si myslím, že Petr Dudák má zatím větší čas strávený, nebo delší čas strávený na trestné lavici než na ledě. Dudák u puku teďka. Výborná přihrávka a Vopy. Dává před bránu Vopat. Ne, tak to omlouvám se, to byl Jirka Janata. Ale Dudák to vyřešil výborně, přihrávka byla dobrá. Jirka Janatejka poslal placírkou spíše na bránu. Bohužel Jakub Přihrávka Bartošek... nebyla úplně ideální, ale trefil to, takže dá se to počítat.
Máme tady vlastně souboj opět zlatý helem na buly Josefus proti Dlouhému. A teďko byl Ondra Dlouhý úspěšnější, protože Josefus to zkoušel hrát dopředu. Ale opravdu znovu inženýři. Janásek střílí vedle brechy. Půdeš nahazuje zpátky. Klouba minul a puk je vlastně u hráče kavalírů. Josefus se dostal puku, Janásek. Zabrzdil za brankou a čeká, jestli mu vlastně první lina najede. Klouba, Josefus. Dostal se přes hostujícího hráče. Káník podával pod sebe. Antal. Teďko tady Ondra Dlouhý v šanci. Dlouhý je opravdu. Objíždí branku. Má ještě hodně energie. Na to, že ho před 10 metrů bylo koleno takým způsobem, že nemohl chodit, tak teďko vypadá docela čerstvě. Kojoska, výborná práce rukou, tady můžete vidět, jak je šikovný vlastně se spukem. Chání ku puku, zaváží do útočného pásma, střílí a z další zbokovaná střela. Kavalíři vyjazují z třetiny, puku se dostává Janata, dává na Reitermana, který zatahuje. A tady pozice jako na minulé góla. Jo, přesně tak, proti UK Praha, takovým náhozem. Teď tady je potečka mezi Adamem Hršlem a hráčem Cavaliers z Brno, číslo 23, Jan Malíř. Reiterman na pitchingu. Cavaliers vyhazují na zakázané uvolnění. Jinak, kdo nezná Cavaliers, tak Cavalíři mají vlastně bez znaku rytíře. A je to, co jsem se dočetl, tak mají to i vlastně v logu týmu, je to vlastně podle rytířů, který vlastně chrání hrad Špilberg v Brně a pomáhají v Brnu. Tak proto název Cavaliers, VUT Cavaliers, je to vlastně složení Univerzity obrany a Newton College. Fabiánek u puku. Vlastně jediný další Cavaliers, který znám, tak jsou v Clevelandu, v NBA. Nevím, jestli potom jsou ještě nějaký další. Možná se inspirovali i tam. Jelikož před vlastně 3 lety nebo 2 lety vyhráli Cavaliers z Clevelandu teda titul. Teďka vlastně Cavaliers vyjádřují na zakázané uvolnění. Uvidíme opět buly v obraném pásmu Cavalierů. Nastupuje trio Kolář, Janata, Dudák. A pokud vám jméno Kolář něco říká, tak je to proto, protože jeho otec je vlastně slavným fyzioterapeutem, je například fyzioterapeutem u českých tenistek, je tam hodně vidět. A dokonce se tady dneska je podívat na zápase, už jsem ho taky viděl, když jsem střílel pro párek do hlíku. Jo. A překvapilo mě, že je hrozně malej. Jinak zdravím pana Koláře. Zdravím pana Koláře. Janata u puku. Zachytává hráč číslem 7 Antal Martin. Kapitán týmu Cavaliers. Hra se postupně začíná trochu zvolňovat. Už tam není tolik k vidění, tolik šancí. Janásek teďka složil vlastně hráče s číslem 71 Jirku Svatušku. Cavaliers stále u puku v útočném pásmu, dává pod sebe. Janásek je dneska velmi agresivním hráčem. Janata dává Janata dlouhý pas na Koláře. To je škoda, špatné zpracování od Koláře. Tady Klement si hraje s pukem uprostřed hřiště. Ale líbí se mi, že vlastně i když vedeme 8-0, tak náš kotel pořád nepřestává vlastně pozbuzovat naše dopředu a pořád chtějí vidět další a další góly. S průběhem zápasu vlastně roste i chuť fandit. Káník dává teďka naslepo před bránu, že to zachytil Antal. Antal dával na Dlouhého. Zde je šance Cavalierů. Oh.
A tady ta střela nevyšla, takže pouze byla pouze za branku. Teď souboj dvou za tý helem. Myslím, že Sokolík nebo Vilímek tam střílel. Bývá 5 minut a 13 vteřin do konce utkání a Inženýři stále vedou 8-0. Bule uvidíme ve středním pásmu, jak se proti sobě posadí Koníček a Janata. Jestli se nepletu, tak Janata hraje na dva centry. Teď tam byl vidět hodně často, i s Kolářem, tam před chvilkou byl. A Josefus ještě. Jo, jasně. Janata dává na Heršla, takovou nenápadnou, těžkou přihrávkou. Koníček se snažil vyhodit. Ale Herna mu ho sebral krásně. Puk teda. Je rychlou puku. Pomáhá tam Outrata. Nahození od Renaty. Outrata u puku. To stále sám tahá puk. Vypíchl mu puk vlastně do středního pásma. U puku Herna. Bořil. Dlouhý pas. Zajímavá přihrávka a tady to by mělo skončit vlastně vhazováním v pásmu Kavalíru Brno. Bartošek vlastně přikryl puk. Na Bule se postavili vlastně hráči Dlouhý a Fabiánek. Dlouhý úspěšnější. Kučera. Dává do křídla. Ale zblokovaná střela Burda u puku dává na Vopata. Vopat drží puk. Kureš nahazuje. Kučera u puku. Pouze vyhodil. Ale to je situace 2 na 1, nahrávka. Vilímek, Dlouhý, Ondra Dlouhý v šanci a je to gól. Snad na třikrát Dlouhý dorážel, po nahrávce Vilímka tam se objevil takový nenápadné 2 na 1. Vilímek to vystřelil vlastně v obetony, příhoda to pouze vykryl a puk byl stále volný a vlastně snad na dvakrát nebo na třikrát Dlouhý dorazil a vlastně Kavalíři snižují na 8-1. Já teď nerozumím, co řvou fanoušci Inženýři z Prah, nerozkočil vlastně to? Nezachytil jsem, pardon. Ale Ondra Dlouhý na ně krásně zamával, že jo, to jsem byl já, dodal gola. Možná můžeme očekávat comeback, 3.55 do konce, pokud dají Kavalíři 8 gólů, tak jsou ve vedení. No tak, 2 góly na 1 minutu, to je docela náročný úkol, ale může se stát, proč ne? Minimálně Kavalíři budou odjíždět ze stí. Bude jedna. Teď se to asi 3 na 2. Nepřesná přestávka od Janaty. Kolář u puku. Janata. Janata. Měl tam volného. Dobrá přestávka na volej, ale Jan Bartošek úplně v klidu. Klement už dneska asi třetí střelu z první z voleje golfem. Že se nebojí o ty hokejky. Minule taky jednu zlomil, teď furt to zkouší, pořád to zkouší. Se nepletu, tak na to se ještě gola nedal. OK, dostatek. Bule v obraně pásmu Kavalíru. Já se ještě pořád nepodařil rozklíčovat, jak teda, teď, v jakém složení chodí Inženýři na led. Jako útoky teda, myslím. Ono vlastně u Ifaluši s Zegarkou odešli. To jsem viděl. Možná vlastně. Dobrovolně, možná nedobrovolně. Zeptáme se trenéra. Tak ale jakož vlastně... je, teď byl faul, ale od puku pouze na levého obránce. Faul na hokej, tak zvoně. A další faul na hokej. Od Jana Malíře. A pozor, tady je šance. Malíř u puku. Ale vystřelil pouze do rohu, protože Marek Klement mu tu střelu zblokoval. Tady je Josefus Petr našlápl. Teď hodí, dobrá práce, hráči VUT mu hodí hodně Dominika Cívky,
A dobrá backendová střela. Pokryl Příhoda. A další potička mezi týmem Engineers Prague a Kalej Řibino. A opět Jan Malíř v režii. Máme 2.46 do konce. Bude v obraném pásmu inženýrů. Stav 8-1 pro domácí Engineers. Bohužel tedy opět neuvidíme čisté konto od brankáře Aleše Příhody. Dělá vše pro to, aby aspoň jeden gól vždycky dostal. Teď si myslím ale přímě, že to nebyla jeho chyba. Tam byla, zápase... tam byla dobrá dorážka od Ondřeje Dlouhého. Zachytil ještě v útočném pásmu. Útočné pásmu. Josefu Zupuku. A začíná mít trošku strach o to, že opět neuvidíme desátý gól v univerzitní hokejové lize. Že... I kdybychom si ho tak přáli, ale všechno je jenom poprvé. Domácí fanouci skandují 8 je málo. Přesně tak. Uvidíme, co ještě uvidíme. Soucítím s nimi. Kavalíři u boku v útečném pásmu. Dlouhý čeká na přihrávku. Tohoto zápasu. Teďko Petr Josefus vyváží puk. Teďko pokus na hit. Pokus o hit na hit Petr Josefuse. Jaroslav Chloba má puk za brankou. Nahrává o hřebranku, na slepici, ale tam nikdo takzvaně... nebyl. No to bylo skoro Sokolík na kohouta už. Nebo spíše letí. Příhoda kryje. Domácí fanoušci už začínají být při chuti, už oslavují pomalu vítězství. Já myslím, že vítězství oslavují už od půlky druhý třetiny. Na bolu se staví Jiří Satuška proti Jirkovi Natovi. Hiršl protečoval do útočného pásma, utrat tady za pukem, ale doma hostující hráč vyhazuje po mantinelu. Hiršl opět první u puku, opět vyhození podél mantinelu, teď už úspěšné. Stupka, zajímavá pozice, ale Jana si tu zblokoval tu střelu. Stupka stále u puku a přebírá Janata a vyváží. Mezitím začala poslední minuta tohoto zápasu. Nepřesná rozehrávka na Burdu, ale Burda u puku. Trošku riskantní. Na Reitermana. Reiterman opat, s Reitermanem 2 na 1. Bude střílet. Opat střílí. Ale. Golman Bartošek pokryl. Ale líbí se mi, že vlastně i v situaci 2 na 1 se snažíme hodně se tlačit do zakončení, že nesnažíme se hledat nějaké zbytečné přihrávky přes hráče, protože to nemusí vyjít úplně vždycky. Možná je to klíč, ta změna oproti minulé sezóně, kdy vlastně jsme více nahrávali, než stříleli. Určitě. A potom jsme měli málo střelných gólů. Určitě. Letos máme opravdu dobrý poměr za Engineers střelené, obdržené góly. A čemu jsme se ještě teda nevyjádřili, je, že pokud tady těch 20 vteřin ještě udržíme skóre 8-1, tak se posuneme na druhou příčku v univerzitní hokejové lize, protože budeme mít stejně bodů jako Masarykova univerzita, ale horší vzájemný zápas. Posuneme se na 12 bodů z 5 zápasů. Máme tu konec. Utkání. Inženýři vítězí 8-1 proti Kavalírům z Brna. Kdo byl za tebe dneska nejlepším hráčem utkání? Nejlepším hráčem utkání z obou týmů? Tak nejlepším hráčem utkání za mě z Kavalíru Brno byl asi Ondřej Dlouhý. Určitě, za mě taky. Byl hodně vidět. Nevím, jestli to bylo kvůli tý zatý helmě, ale byl hodně vidět, byl ho plný let. 50 házel od helmy, takže jako... Dal gol. Ale ne, hodně dobrý nasazení. Vyzvedl bych možná i Dominika Cívku a Filipa Vidlímka, ale Dlouhý asi z nich nejlepší. A za domácí hráče, co myslíš ty, Tomáši? Z domácí hráče je to hodně těžký. Dneska upřímně se mi ten výkon až tolik nelíbil.
ale dokázali jsme vlastně střelit góla skoro z každé situace, takže za mě dneska nejlepším hráčem asi buď to Lukáš Lopat, nebo Jirka Janata. Ten dneska hrál plně ve dvou lineách dokonce na konci, takže to. Takže za mě tady ty dva hráči dneska byli nejlepší. Jedna opět docela vysoké skóre. Zajímavé pro sáskaře. Pokud někdo sadil ten výsledek, tak musel jsem na tom vydělat hodně peněz. Jsem osobně velmi rád, že i když jsme vyhráli 8, nebo že když jsme vyhráli 8-1, tak nedal všechny góly první Lejlena. Ne, jako minule proti Ostravě. Pro změnu konečně, přesně tak. Když jsme ukázali, že i ty ostatní liney umí dát góla. Nevím, jestli ještě běží přenos, ale můžeme sledovat děkovačku domácího týmu. Přijdou klasický rybičky, rybáři jedou. Příhoda klasicky jako první rozhrnuje sníh. Jsem velkým tělem. Tak jo, děkujeme. Za to, že jste sledovali vlastně přenos mezi Engineers Prague a Cavaliers z Brna a těšíme se u dalšího domácího zápasu. Naschledanou. Naschledanou.